Nové zprávy. Mentálně narušený šílenec drží dva naše vesničany jako rukojmí. Obrněná policie již dorazila před budovu. Vesničan číslo 9 je na místě. Děkuji, vesničane číslo 4. Bylo mi sděleno, že aktuálně stojím před budovou, ve které je ozbrojený muž, který drží rukojmí. Ulice byla uzavřena tak, aby se zabránilo přístupu všem zvědavcům. Ne, jsem v pasti. Vesničan číslo 33 je tu se mnou. Jak ti bylo, když jsi zjistil, jaká je situace? Aha, bylo to strašné. Prostě jsem šel a Dívejte, něco se děje. Občané, položte tu zbraň dolů. Kdo? Já? Ano, ty! Polož ten nůž! Ale já si dělám toast. Propusťte rukojmí! Jaké rukojmí? Slyšeli jsme, že uvnitř držíte dva rukojmí. Ale tady jsem jen já a on. Ahoj. Přesně tak. Dva rukojmí. Cože? To nedává vůbec žádný. Hej, koukej! Dávaj něco novýho v televizi. Nějaký bláznivý šílenec drží dva vesničany jako rukojmí. Ale to jsme my. Cože? Co? Ty jsi on! Prosím, neubližuj mi! Já nikomu neubližuju. Jaké jsou vaše požadavky? Já nemám žádné požadavky. Chci si prostě jenom udělat toast. Dejte tomu muže nějaký toast. Nikdo jiný již nemusí přijít k úrazu. Jdem dovnitř. Hej, kam to jdete? Jdem udělat rozhovor. Ahoj, já jsem vesničan číslo 9 z Villager News. Mohu se zeptat, co vás vedlo k tomuto neskutečnému šílenství? Chci si prostě jen udělat svůj toast. Chce mi ublížit. On mi chce ublížit. Nechci. Pokud se odsud nedostanu živý, řekněte vesničanovi číslo 4, že jsem mu zjedl sendvič. Já věděl, že to byl on. Už to zašlo moc daleko. Musíme s tím něco udělat. Jdem. Sejm ho. Pojď. Jdem. Ano. Sejmem ho. Jdem. Co to děláte? Teď jste rukojmí všichni. Cože? Ne. Ještě toho chci tolik mám prožít. Mám ženu a děti. Počkejte, já přeci nedržím žádné rukojmí. On jenom lže. Nové informace. Starosta byl seznámen s touto situací. Takže co můžeme dělat? Máte ve svých rukou moc. Možná vyslechne právě vás. Jo, to je dobrý nápad. Jdeme s ním promluvit. Jej, už jsem taky rukojmí. Dostal jsem důležité informace, že já jsem byl také vzad jako rukojmí. No, tohle by bylo z tohoto týdne Villager News všechno. Uvidíme. Villager News.